Pokud se vám moje videonávody líbí a jste s nimi spokojeni, budu moc ráda za vaše odběry. V dalším videu mám pro vás dětskou pletenou čepičku, která je pletená vzorem kukuřice. Čepička je na obvod hlavy 38 až 40 cm. Je pružná a krásně sedí na hlavičce. Tady mi zbylo klubíčko příze Himalája, ze které jsem pletla dětský overall z copánky. Takže čepičku jsem upletla z tohoto zbytku a použila jsem kruhové jehlice číslo 3,5. Na kruhové jehlice si naberu 60 ok. Mám nabráno 60 ok. A začínám plést první řadu. První oko sejmu a dále pletu pružným vzorem, jedno hladce, jedno obratce. Jedno hladce a obratce budu plést takovým způsobem, klasickým, aby se mi očka nekřížily, aby byly hezky rovné. Takže nebudu plést obratce takhle, ale budu si je nabírat takto z vrchu. A hladce. A poslední krajové oko pletu obratce. Další druhou řadu pletu tak, jak se oka jeví. Jedno oko, první oko sejmu a pokračuju pružným vzorem. Sejmu a zase tímto způsobem, abych měla očka hezky rovně, aby se mi nekřížily. A tímto způsobem pokračuju pružným vzorem až do výšky 3 cm. Pružný lém je upletený, 3 cm pružného lému. Tak to vypadá a očka jsou hezky rovná. A dále budu pokračovat vzorem kukuřice. Tady na začátku, kde mám počáteční část příze, tak tady začnu plést první řadu. A první řada bude rubová. Začínám tedy první rubovou řadu. První oko sejmu a pletu podle toho, jak se oka jeví. Teď už takhle obratce, hladce, obratce, hladce. Do konce řady pletu jedno oko hladce, jedno obratce, tak jak se oka jeví. Nad hladce hladce a nad obratce obratce. Poslední krajové oko pletu obratce. První rubovou stranu mám upletenou a teď jsem práci otočila na stranu lícovou a začnu plést druhou řadu vzoru. Krajové oko sejmu a první očko já tady mám obratce, takže nahodím od sebe a obratce sejmu. Hladké oko pletu hladce. Obratce zase nahodím od sebe a sejmu. Hladké oko pletu hladce. Nahodím od sebe a obrácené oko sejmu. Hladké oko je hladce. Nahodím od sebe a obrácené sejmu. Hladce upletu hladce. Nahodím od sebe, obrácené oko sejmu. Hladce pletu hladce. Nahodím od sebe, obrácené oko sejmu a hladce. Nahodím od sebe, sejmu, hladce. Nahodím, sejmu, pletu hladce. A tímto způsobem dopletu až do konce řady, kde poslední krajové oko pletu obratce. Ve třetí řadě vzoru budu plést následovně. Krajové oko sejmu. Jako první tady mám obratce. Takže obrácené oko budu plést v této třetí řadě hladce. A tady mám jedno nahození a jedno oko sejmuté. V této řadě znovu nahodím od sebe a tato dvě sejmu. Obrácené oko pletu hladce. A tady mám zase ta dvě oka. Nahodím od sebe a ta dvě oka zase sejmu na jehlici. Obrácené oko upletu hladce. Nahodím a ta dvě zase sejmu. Hladce. Nahodím a ta dvě sejmu. Hladce. Nahodím od sebe a ta dvě sejmu. Hladce. Nahodím od sebe a ta dvě oka sejmu. Hladce. Nahodím a sejmu. Hladce. Nahodím od sebe. Sejmu. Hladce. Nahodím a sejmu. Hladce. Nahodím a zase ta dvě oka sejmu. a krajové pletou Hradce. Dopletla jsem do konce a jsem ve čtvrté řadě vzoru, která je zase lícová. A tady zase první oko sejmu. Tady mám dvě nahození a jedno oko. Pletu je obratce. Obrácené oko budu plést zase hladce. A tahle tři, to znamená dvě nahození a jedno oko, upletu obratce. Obrácené oko pletu hladce. Dvě nahození a jedno stažené oko pletu obratce. Hladce. A ta tři splétám obratce. Jedno oko hladce. A ta dvě nahození a sejmuté oko splétám obratce. Jedno oko hladce. Dvě nahození a sejmuté oko obratce. Jedno hladce. Tři splétám obratce. Jedno hladce a tři splétám obratce. Jedno hladce, tři splétám obratce. A tak pletu až do konce čtvrté řady. Krajové oko pletu obratce. Tak jsem zase na rubové straně, kde začínám druhé opakování vzoru první řadou, kde pletu jedno oko hladce a jedno obratce. Krajové oko sejmu. První mám oko obratce, takže pletu tak, jak se oka jeví obratce. Hladce, obratce, hladce, obratce, hladce, obratce, hladce, obratce, hladce, hladce. Do konce první řady střídám oka hladce a obratce, tak jak se mi očka jeví. Tak tohle byla zase první řada druhého opakování. Vzoreček budu opakovat od první do čtvrté řady. Teď jsem ještě upletla první řadu druhého opakování. Pokračovat budu druhou, třetí a čtvrtou a zase budu opakovat od první po čtvrtou řadu. Tímto vzorečkem budu pokračovat až do výšky 11,5 cm. Měřit budu tady od okraje čepičky po zátylek. Měřeno od okraje čepičky po zátylek budu plést do výšky 11,5 cm vzorem kukuřice. Mám upleteno 11,5 cm. A tady v této části nebudu pokračovat z rubové strany, ale práci si tady ukončím. A pokračovat budu na lícové straně. Tady jsem si práci rozdělila markery. Mám rozdělenou 21 oček z jedné strany, uprostřed 18 oček a 21 z druhé strany. Tady ještě z kraje 14 marker a z druhé strany také 14 marker. A pokračovat budu na lícové straně. Prvních 21 ok si přesunu na druhou část jehlice. Nebudu je plést, jenom si je takhle přesunu. I s markerem 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Tenhle marker si už můžu oddělat, ten už potřebovat nebudu. A tady v téhle části čepičky začnu zase plést od zátylku. Zátylek budu plést broubkovým vzorem, to znamená, že budu plést všechna oka hladce z rubové i z lícové strany. A pletu hladce. Poslední očko 18. nedopletu. Tady si marker zase můžu spustit, už ho nebudu potřebovat. Vrátím zpátky. Poslední oko na zátylku a první oko boční části si spletu obratce. K práci otočím. Krajové oko sejmu a pletu zase všechna oka hladce. Zátylek bude pletený vroubkovým vzorem. To znamená z rubové i z lícové strany všechna oka pletu hladce. Tak dopletla jsem k poslednímu oku zátelku. Tady jsem si přidávala přízy. A tahle dvě oka, poslední oko zátilku a první oko boční strany čepičky, spletu dohromady hladce. Práci si otočím. Krajové oko sejmu a zase pletu hladce. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 a 18. A první zase spletu dohromady. Marker tady nepotřebuju, protože tady vidím, že ten prostor je tady větší, takže vždycky to poznám podle toho prostoru většího, že mám tato dvě oka splétat. Splétám oka obratce. Otočím. Krajové sejmu a zase pletu hladce. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 a tady zase 18. oko na zátilku a první oko z boční strany čepičky splétám po rubové straně takovým způsobem hladce. A zase si práci otočím a pokračuju zase stejně. Krajové oko sejmu, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 17, 18. oko na zátilku a první oko boční části splétám dohromady obratce. A tímto způsobem pokračuju, až se dostanu tady k těmto markerům. Takže vždycky upletu 17 ok a 18 s prvním spletu dohromady na lícové straně obratce a na rubové straně hladce. A budu ujímat až tady do těch markerů. Dopletla jsem do markerů. A v této části budu ujímat oka zároveň i na zátilku, tak, aby mi tady uprostřed zůstalo 6 ok. Ubírat na zátilku budu jen v lícových řadách, a to přes 3 řady. první oko sejmu a další dvě oka spletu na zátylku, takhle ze zadu hladce. Dále dopletu řadu hladce a nedopletu poslední tři oka. Nedopletla jsem tahle tři poslední oka. Tady budu zase ubírat na zátylku stejným způsobem, jak na kraji. Zezadu spletu dvě oka hladce. Tady si na chvilku přesunu očko, protože tento marker už taky nebudu potřebovat. Vrátím. A protože jsem na lícové straně, tak tady zase spletu dvě oka v obratce. Teď upletu tři řady, obratce, hladce, obratce a v těchto třech řadách budu ujímat jen na bočních stranách, tak, jak jsem ubírala v předešlých řadách. Pletu rubovou stranu, krajové oko sejmu a pletu všechna oka hladce. Tady zase nedopletu poslední oko a protože jsem na rubové straně, tak spletu tato dvě oka hladce. Práci si převrátím. Toto je druhá řada, ve které nebudu ujímat oka na zátylku, krajové oko sejmu, pletu hladce . Nedopletu jedno oko na konci a zase jsem na lícové straně, takže oka budu splétat v obratce. Toto byla druhá řada, kde ujímám pouze na bocích. Krajové sejmu, pletu hladce. Nedopletu jedno oko a jsem na rubové straně, takže splétám hladce. A toto byla třetí řada. Ve čtvrté řadě už zase budu ujímat i na zátylku. Krajové oko sejmu a a dvě oka, zátylku, spletu, takhle ze zadu, hladce. Pletu hladce. A na konci zase nedopletu, tři oka. Tak nedopletu, tři oka. Tato dvě na zátylku, spletu ze zadu hladce. A poslední oko na střední části a první oko na boční části, spletu, obratce, protože na lícové straně je splet a vždycky obratce. Teď zase tři řady budu ujímat jen na bočních částech. Krajové oko sejmu a pletu hladce. Nedopletu poslední oko střední části. A jsem na rubové straně, takže očka spletu hladce. Tak to byla první řada. Oko sejmu. Pletu zase hladce. A nedoplétám poslední očko střední části. Jsem na lícové straně, takže splétám tato dvě očka, obratce. Tak tohle bude třetí řada, kdy splétám jenom boční části. Krajové oko sejmu a pletu hladce. A zase nedopletu poslední oko střední části. Tady je poslední a první oko boční části a protože jsem na rubové straně, tak je splétám hladce. A to byla třetí řada. Ve čtvrté řadě zase budu ujímat očka i na zátylku. Krajové oko sejmu a dvě oka spletu ze zadu takhle hladce. Dopletu do konce a nedopletu, tři oka na střední části. Tady tři oka. Spletu hladce takhle ze zadu. A sem na lícové straně, takže táhle dvě očka spletu, obratce. No a tímto způsobem pokračuju, dokud mi tady ve střední části na zátylku nezůstane 6 ok. To znamená, v každé řadě ujímám na bočních stranách a v každé čtvrté řadě ubírám i na zátylku. Tak a na jehlici mi zůstalo 6 ok na zátylku. Teď si tady z každé strany naberu boční očka, 19, 20, 21. Na každé straně si naberu 21 oček. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 21. Tady je těch 6 prostředních. Teď si naberu očka na druhé straně. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Tak na každé, z každé boční strany mám nabráno 21 oček, prostředních 6 a teď budu plést šňůrku na zavázání. A naberu si 3 oka. 3. Jednu vytáhnu. A pletu hladce. 1, 2, 3. Jehlici nepřevracím, ale očka přesunuju na druhý konec jehlice. A pletu zase hladce. 1, 2, 3. Očka zase přesunu na druhý konec jehlice. A zase pletu 1, 2, 3. Přesunu na druhý konec jehlice a pletu hladce. Jedna, dvě, tři. Zase přesunu na konec jehlice. A tímto způsobem upletu šňůrku do délky 28 cm. Vázačku 28 cm mám upletenou. A teď ji připletu k čepičce. Přesunu si ta 3 očka na jehlici. Jedno hladce, druhé hladce a 2 oka spletu hladce. Vrátím zase všechny 3 zpátky na jehlici. A pokračuju stejným způsobem. 1, 2 a 2 oka spletu hladce. Zase ta 3 vrátím zpátky na jehlici. Pokračuju. Jedno hladce, druhé hladce a 2 oka spletu. Vrátím zpátky na jehlici. Jedno hladce, druhé a tady je spletu dohromady. Vrátím zpět. 1, druhé, třetí a zase stejně. Jedno hladce, druhé hladce a 2 spletu hladce. Vrátím zpět. A tímto způsobem dopletu až do konce řady, kde si nedopletu 3 oka. Na druhé straně jsem si nechala 3 očka, kde budu plést druhou část šňůrky na zavazování zase stejným způsobem. 3 očka upletu hladce, přesunu na druhý konec jehlice a zase budu plést hladce. Přesunu na druhý konec jehlice a pletu hladce. Přesunu na druhý konec jehlice a pokračuju až do délky 28 cm, kde si šňůrku ukončím.